Plutôt dangereux. Chut. Oh. Oh boy. Oh boy. To je na hlas trošku. Vozami tu dalšího videa. Teď už to je o něco méně na hlas a můžeme pokračovat. Určitě si někdo z vás vzpomene na hru Grass Simulator, kterou jsem natáčel pár let zpátky. Přišli jsme na to, že to je jedna z nejretardovanějších her, kterou jsem ve svém životě hrál. Ta hra prošla updatem, přidali tady pár nových módů, jako třeba Hellfire, Range, Snowfall, ale taky tady přidali online mod. My si vyzkoušíme postupně všechny nové módy a vyzkoušíme si i online mod s mým hostem, který se na nás napojí o něco později. Jdeme na to. My jsme zkoušeli Classic mod a zkoušeli jsme i Dubstep mod, ale neskoušeli jsme určitě Snowfall. Tím si jsem naprosto jistý, protože nic ve sněhu jsme nehráli. Ale tráva neroste ve sněhu. Můžu ty krávy vůbec zabít? Jo, pořád vybuchujou, nic se nezměnil. Co je tady to? Slow motion. Už si to úplně totálně vybavuju, musím přidat hodně referencí z minulého videa. O můj bože, takových vzpomínek z minulého videa. Zkusíme si dát Hellfire. To je původní mapa, akorát tady hoří oheň. Wow. A pořád můžu zabíjet krávy? Nic novýho. Vůbec nic novýho. Pořád je to úplně stejná mapa. Jenom je s červeným filtrem a je tady pár hořících objektů. To taky nepotřebujeme zkoušet. Co třeba Bad Disco? Co se tady děje? Tohle název týhle mapy je naprosto adekvátní. Je to hodně špatná diskotéka. Proč? Jdeme si dát multiplayerový mod. Jdu si přizvat mého kamaráda. No a teď je čas na to, aby jsme si zahráli poslední mod, a to je online. A na to jsem si přizval mého kamaráda Gamera. Čau, Gamere. Ahoj, zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně. Jseš připravený, Gamere, na tuhle hru? Jsem na to zvědavej, protože simulátor trávy zní fakt hrozně zvláštně. Vůbec nevím, co se tam bude dělat. Tvůj let's play jsem neviděl, říkal jsi mi, že si to dřív točil. Takže absolutně nemám tušení, co se tady bude dělat. To jsem moc rád. Jsem na to zvědavej. Jsem moc rád, jdeme na to. Yes! Proč mám samopal? Nevím, jo, to jsem já, můžu tě zabít. Počkej, to seš ty. Jo, zablzni. Dobře, jsi to ty, jako nemusel mě zabít, stačilo jenom poskočit a já jsem venku. My jsme v simulátoru trávy, ale máme zbraně. Ano. Tady jsou krávy. A máme zabíjet ty krávy, nebo? Já to zkusím, aha, nejdou zabít. Aha. Tak v tom případě mám jít asi proti sobě, já mám samopal. Ale... Jo, počkej, já ti nebudu říkat, co mám. Jak... Ale jak to souvisí s trávou, Gamere? To netuším. Jak tohle souvisí? Jak to souvisí s trávou? To nevím, proč mám. Proč mám prostě odstřelovačku? Ale já jsem to nehrál, ty jsi to hrál minule a tam jsi měl samopal? No měl, ale jenom v jednom módu. Já jsem doufal, že spolu budeme moc růst a koukat se na sebe, jak rosteme.
Aha. Ta hra se jmenuje Grass Simulator, ale jakože takhle, musíš se nechat, a že... A oni z toho udělali CSK. Musíš se nechat, že to má strašně hezkou trávu v té mapě. Jo, to je pravda, no. To je fakt jako moc pěkný. Fakt pěkná je, líbí se mi, jak se ještě hejbe. To je jakože takhle, možná tady můžeme chodit. Gamere, počkat, nebudeme se zabíjet, pojďme se nezabíjet. Dobře. Měl jsem tě na mužce jinak, jo? Kde jsi? Pojď, musíme se najít. Ente? Kde jsi, Gamere? Jsem skovaný v trávě. Aha, vidíš, o tom je tato hra. Je to travní simulátor. Takže ty se vlastně schováš do trávy. Vidíš mě? Nevidím, kde jsi? Vyskoč. Nevyskočím. Gebre, vyskoč. Ale vidím tě. Gebre, vyskoč. Nevidíš, co? Já jsem schovaný. Kde jsi? To je to, že si můžeš i lehnout. Gebre, já použiju granát. Ty máš granát? Já chci taky granát. Dobře, tak já prostě budu střílet RPGčkem tak dlouho, dokud tě nenajdu. Ty to kde jsi vzal? Já mám jenom... A vidím tě! Gebre, pojď! Pojď! Možná jsme vlastně ve skutečnosti jenom vědci, který musí zkoumat trávu. To chci zkoumat na trávě. Víš, že si tady můžeš vzít i nůž a můžeš si třeba useknout trošku trávy, jo? Koukej. Chápeš, ne? Máš trávu. Počkej, ty jsi mě nadhodil. Oh, cože? Jsem nad tebou. Cože? Moment, ukaž to, zkus mě nadhodit. Počkej, tak? No. Jak se to stalo? Počkej, tak vlez na mě. No. Aha. O! Cože? Vyhodil jsem tě do vzduchu. Jo, vyhodil jsi mě do vzduchu. Pojďme zkusit přelíst tuhle stěnu. Gamere, pojď. Tahle hra má fakt super gravitaci. Gamere, pojď, zkusíme přelíst tuhle stěnu. Aha. Zkusíme to. Kde seš? Jo, tady. Dobrý, ztratil jsem tě. Pojď, Gamere. Tak jo, mám půlku životu, kolik máš ty? Já mám 49. Kde mám životy? Nepotřebuji život. Mě to ubralo totiž. 71. Tak jo, pojď. Ne, jsi moc u tý zdi, pojď signál. Skoro. Tak jo, dobře. Vyhodilo tě to? Hop. Pojď, a nahoru. Ti to? Ne, ono to funguje tak divně. Myslím, že by se teď někdo napojil na ten server a koukal by na nás, co to dělal. Jako fakt, jak jsi to udělal? Vidíš mě, ale jsem... Jak jsi to udělal, Gamere? Jen jsem na tebe vstoupil a šlo to. Potom mě to vlastně vyhodilo do vzduchu. Můžu to udělat i o krávu? Nemůžu. Na tebe vstoupil, draku. To je úplně nový možnosti týhle hry, jako. To je hrozně zvrácená hra tohle. Počkej, pojď. Jakože hrozně. Musíš stát na nestůj jenom. stůj, tak. Počkej, já jenom tě přejdu, když na tebe vkročím, tak mě to vyhodí. Protože se nemůžeš jakoby odpálit, že by si střel pod sebe, to si asi chtěl udělat, že? Aby tě to vyhodil do vzduchu. Jo, jenže tady si můžeš ubírat, no. Fakt? A v single playeru... Ten single player je úplně prostě jiný level, Gamere, to by si měl vidět, na to by si měl prostě podívat. To má... O, já jsem nahoře! Mám nůž teďka. Skoro, musím se tam dostat. Nějakým způsobem jsem nahoře, ale nemůžu se přehoupnout přes takovou pomyslnou hranici, která tam je. Jo, vidím tě, čau. Tady kousek od sebe jsem. Pojďte tam nabustovat. Zkusíme to ještě se mnou. Pojďte tam nabustovat. Jo, a teď si stoupni. Nemůžu. Jo, teď, pojď. Ježiš, mě to zabijí. Mě zabijí ten ostrej roh. Jaký ostrej roh? No tady je ostrej roh, je tady ostrej roh, Gamere. Tam se nedá dostat. A nebo, pojď sem nahoru. Vlez sem nahoru takhle, vedle mě. To nejde. Musíš nahoru, Gamere. Musíš chtít. Se. Všechno je o tom jenom chtít. Jo. Jo? A teď si čupni. Čupni si. Hop. A teď skoč. No, skoro! Jo, ne! Ty tam téměř byl, že? No, tahle hra nefunguje vůbec tak, jak jsem si myslel. Ale vůbec! Ale pojď zkusit ještě ty, že si tady jakoby stoupneš a vyhodíš mě do vzduchu nějak. A jak jsme se vyhazovali předtím? Já nevím, já jsem na tebe vždycky jenom vešel. Tak zkus tam mě vejít. Kamera, víš, co uděláme? Ano. O, teď mě to vyhodilo. Ne, vlastně jakože nevím, ale... Zemřeme spolu. Ne, mente, to ne. Tak jenom ty zemřeš, promiň.
Proboha, pojďme zkusit další mod. Zkusíme ten druhý mod. OK, to je disco? Tap a leave room. OK. Takže bude se jmenovat Mend Gamer Tráva 2. Dáme to pro 4, dáme to jako deathmatch a dáme to disco. Kamaráde, disco byl mod, který si moc dobře pamatuju. Jo. Neptej se to na žádný otázky. Neptej se na žádný otázky, gamere. Nemá to cenu. Na tuhle hru myslel jako. Nemá cenu ptát se na žádný otázky. O můj bože, to je... Já jsem u těch kráv. Jo, tady jsou všude krávy. Počkej, taky to máš tak, že když se díváš po té místnosti, že se ti jakoby naklání? Ona se mění, ta místnost. Ona se mění, to je lepší než minule. Jak? Kámo, co to je za hudbu? Co to sakra je? Oh. Vente. Ah, to je skvělý. Ah. Už jsem tu, gamere. Co na to říkáš? Jsi byl zatancovat, nebo co? Jo, byl jsem si zatancovat. Není to úplně nejlepší hra, kterou jsi kdy viděl. Jediný mínus, který týhle hře musím dát, je, že nemůžeš zabíjet krávy. To je škoda, no. Jak by to byla fakt super hra. To je jakože, to, já nevím ani, jak bych to hodnotil. To by bylo fakt dobrý. Ty mě zabíjíš, gamere? Hele, mám granát. Podívej se na to, máš prostě... To bych si nedovolil, určitě ne. Takhle, já jsem se snažil hrozně dlouho zjistit, jaký tahle hra má smysl. A všiml jsi, že ta místnost je nakřivo. No, všiml. Nevím proč, neptej se mě. Neptej se mě, já to nevím. Všiml jsi z toho, že když seš tady na středu... O, teďka jsi mě vyhodil, viděl jsi to? Jo. Jo, jasně, My prostě musíme jít proti sobě. Yes! Jo, tak my už jsme víme, na to přišli. To funguje. Ten, kdo tuhle hru dělal, musel být prostě tak strašně high. Oh. Děkuju, teď jsem udělal tak 4 salta. Oh, takže ty chceš zabít, jo? Ty chceš válku, jo? Chci válku, mente. Chceš válku, gamere? Je to vyhraju já. Jo, dobře. Počkej si, já si dám jinou zbraň. Dám ti no scope. Uvidíme. No scope. Ne. No scope. Já se taky nemůžu trefit. Deagle. Já jsem si nabít. Ne. Deagle. Oh shit, já jsem se zabil sám. Ne, ty jsi mě zabil? Já jsem tě zabil brokovnicí. Cože? I předtím. Vydrž. Pojď, mente. Vydrž, gamere. Bum! Ty jsi takový parchan. Tak to pojď! Ne, půjdeme... Pojď, gamere. Žádný raketomety. Pojď, gamere! Dobře, no. Ale jsi s raketometama, tak... Ne, nechci. Kde jsi? Tady se hejbe strašně moc věcí. Ne! Ty máš raketomet! Gamere, ne! Dobře, teďka už bez těch raketometů, jenom jsem... Dobře, když ne raketomety... Jenom jsem se musel pustit, sorry. Dobře, já nebudu používat raketomet, neboj. Dobře. Granátomet, jo? Ten granátomet nefunguje tak dobře jako... Oh yes! Dobře ty, počkej. Ne, granátomety taky ne. Dobře, granátomety taky ne. Bum! Bum! Oh yes! Ty jsi takový par. Oh yeah, baby! Ta It's hudba triple. Tomu dodává úplně jiný. Já se cítím jako v jiný galaxii. Úplně v jiný dimenzi. Ne, nepromiň, to jsem nechtěl. Parchant. To jsem nechtěl. Ubírám ti vůbec? Ne. Hele, když už víme, jak se boostovat, tak pojďme se vrátit. Pojďme dát leave room. A pojďme do toho lesa ještě na malou chviličku. OK. A zkusíme vyletět z mapy. Z té hudby hrabe, já to musím opustit. Pojď, gamere. Jo, teď se rozeběhneme proti sobě. Musíme takhle. Podélně. Jo, jasně, my jsme mohli vyskočit oba dva, tak, jo. Tak pojďme. Oh, yes! Yes! Jsem tam? Čau. Oh, yes! Ale... Dostal ses někdy i za tohle, nebo ne? Pojďme to zkusit ještě jednou. Předtím vyskočil, tak jsem vyskočil fakt jakože daleko. Nepočkej, takže... ty jsi šel až dolů. My jsme mohli se tady proti sobě rozeběhnout, víš? A jo, mě to nenapadlo, sorry. Pojďme to zkusit ještě jednou. Pojďme. 3,
2, 1, teď! Ne, málo. Ne, ono to nejde přeskočit. Tady, já jsem byl málo, Gamere. Tady je taková jakoby neviditelná pojď, Gamere. Bariéra Gamere. Asi. Ještě jednou. Musíme fakt hodně vysoko, jinak to nepůjde, pojď. Mě to tady dává hrozně málo. Víš, tak hele, poběž okolo tý zdi přesně a myš na mě. Oh, yes, jsi tam. Dobrý, a teď se rozvedeme tady. Oh, tam už to nejde počkej, za to. Počkej, zkusíme to, ne, couvni. Pořádně se rozběhneme, se shiftem, pojď. Jo, se shiftem, já jsem tam. My jsme tu hru úplně zabugovali. A pojď, jdeme za tím letadlem se podívat, tohle na... je svoboda, kamaráde, teď jsme v té pravý svobodě. Jo. Myslíš, že tady je nějaký easter egg? Já jdu za tím letadlem. Jdeme za tím letadlem. Ale dle mého to bude asi nekonečný, nebo... Já si myslím, že za chvíli spadneme do textury. Myslíš? Já si myslím, že jo. Vyjdeme tamhle na tu horu, to si myslím, že je rozumný nápad. A nebo můžeme tamhle na tu, to je blíž. Ne, vylezeme tamhle na tu záru, nebudeme srábotky. Tam jak jsou ty stromy? Jo, tam. Když ve hře nemáš hodně možností, tak si je prostě vytvoříš. Je to tak, Gamere. Je to tak. To je super. Je to krásný, já se jenom divím, že ten tvůrce tu mapu udělal takhle velkou, jako. Tohle je fakt jako hra padla na hlavu, jakože tohle video nesmíte brát vážně, určitě ne. Takhle měli byste ho brát hodně vážně, tohle hra, to... Dobře, tak berte to hrozně to není vážně. Sranda, to není sranda tohle. Bacha, pozor na to. Myslíš si, že to tady končí, nebo ne? Já nevím, jdem to zkusit, ty tam běžíš? Já tam ještě jdu, ale mě se to asi načítá, myslím. Počkej, já ještě poběžím chvilku a pak ti řeknu. Ne, podle mě to končí už. Ne, to se načít. Kámo, to pokračuje, je tam konec, ne? Nebo ne? To já nevím. Že? Já nevím. Vidím takovou malinkou tečku dále, to seš asi ty, že? Jo, to jsem já, ty jsi mě utek. Ale můžeme zkusit doběhnout k tomu letadlu, víš jak? Ne! Cože, já jsem s tomu vyhnul! Ne, počkej. Taky raketomet a kdo první zemřel, první zabije, tak vyhrál, jo? Okej. Okay. Sleduj to, jak s tomu můžeš úplně vyhejbat. Tohle je právě super. Tohle je jak Matrix, brácho. Okej, okay, udělali jsme si z toho takový hvězdní války. Gamer is the winner. Počkej, mě to napsal, že ty jsi winner. Aha, tak to je... Kámo, teďka jsem to poslal přesně na já tebe. Teď by si normálně zemřel. Gamer, já bych to ukončil s tím, že to je remíza. Co na to dobře, říkáš? Dobře, je to remíza. Mě to napsalo, že ty jsi vyhrál, to by to napsalo, že já jsem vyhrál. Přesně tak. Takže to je remíza. No a tady na tom krásném místě bych to rád ukončil. Díky moc, že jste koukali tuhle lehce retardovanou hru. Pokud se vám to líbilo, budeme hrozně rádi, když nám dáte like, můžete nám napsat nějaký komentář a uvidíme se zase příště. Mějte se krásně, čau! Mějte se hezky, ahoj!